Zase u dalšího dneska je to Mafia definitivní edice, ale s cheatama, ano, spearhook mám, takže jak se zvyšeno, tady já, Vito a tady Joe, ty důstinkáře, vím, že se toho já už nesnímu, takže, tak se zase jdeš, Joe, počkej. Yes. Může bysme... Mohli to vy? Co tak? Co tak, Joe? Je to skvělý, Joe? Počkej, co já to rozdím? Počkej, jo. Byl je... Jsem idiot. Tak. Tak tady jsem, Joe. Výstup. Tak. Tak to. Je tam? Že jo. Co nejde? Jo, Joe nejde to. Číte jo. Takhle, na spoldy, jo? Haló, potřebujeme tady policii, hned teď! Mám hlášení o ozbrojeném policii, který ohrožuje lidi, prosím, vyřešte to! Tady, bych se jel svou vůkotu, tady. Kdo to nás, jo? Není tady, zkusím to tam. Tady, tu smůj! To je Joe! Klasický Joe, vole. Co? Jo, já jsem si to Yoshi. Jej, vás, jak zvát. Všem vozům, všem policistům, prosím, jděte za něj, potřebujeme pomoc. Už se hlavně auto. No, vybej, Joe, nemáme. Nic tak je. To je jasný. Nesedí ty vej. Tak si nasedneš. Přivět. Kdo je jasný? No, na prvním místě dementí. Pojď, Joe. Musím to vej. Ten byl tady ve vole. Hajzen. Jo. Zkoumej vole vole. Edo. Iba Bezos. Tak. Hankově. Tady bude ještě lepší. Všem policistům. Pátrání se odvolává. No, to určitě. Přestaňte hledat už a hledat se zahajit. Kování. Víš, že já bych se zabýval do toho motelu. Víš, to tady je cestné. Byl na ne, do motelu. Papa. Motel je... Aha, tak motel je až tady. Takže já se musím otočit jinudy. Víte, Joe to musel zespoňovat, takže mata je úplně ještě já. Ale já musím si kej z mafie jiný. Tu veří v tec, ty vole. Víte, Joe, tohle by se měl dělat. Vole, on nejde, no vole. To. To ani čas ani zabili. Tady se... Tak... Jo, tady mám byl, byl. Pojď, Joe, a já musím jít zlepšit.
nevyhrneš. Víš, ty jenom zraven, kdyby se aspoň nežili. To by bylo. Takže ne, musím být pořád nebáno být. Tak. Zběráme za to engine. Nem půjdu určitě by. Jej. Jestli nežiju. Takže zběráme se jeho. A i Martin potom. I žiju, a i můžu. Ale to jenom. Jo. Bude to znovu po fransky, ne? Jako to se jde se, jo. Ej jo, jo, nebo bude ještě. Za co se ti to nevím, teď si to něco? Ne. Stavuj do venkov, to je jak spolu se tě budou. Možná. Ne. A? Jsme tu. Motel. Je to chci, tak já. Ne. A to se si... Je, za vůz vyjde i pod mém vůzem vyjde. Víš, jo? Víš. A já nevíš, jo. Víš, já nevíš, pak. Hned u... Casey Halls, kde to byl samý bál. Ne. Pak se tam vyjde, jo. To je tak pomohu, až jsi se... A co, jsem hezký vajácek, už bych si měl. Jo. Můj to, že... Víc? Co si děláš pořád, ne? Už jich do nás jako viděl. Jo, ale... Mám tady hlášení, že někdo ohrožuje kolem jdoucí zbraní. Přiveďte ho! Co? To spolu je Joe? Sakia. Je, Joe, jsem... Všem policistům, pátrání se odvolává, nechtěl. Opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Požehle. No. Co jsem udělal posledný přivaďák, že? Jsi jo, ale to, že s tím vidím všichni. Ježiš, můj přítel. Tak kam ti tam? Já vím kam. Počkej. A ty nějakou psu? No. Nevypadáš lepší, ne? Zase mu budeme vědět, že ten zrokuje práci. A se hodí, co tady můžu konovat, ne? Pojď běhne, že? Vyvat? Ne. On musí... Zase si říct, co šlo jenom jinak, ne? Je výzkum z zbraní. Jo, tak já to musím dělat jiné, jo. Jo, tak si sejím, ne? Tak teď. Spawn. Ježiš, jak je to jako sajoba, jo? Ježiš, to hůčení, já nevím, čím to je, ale... Už já si ještě povím kávu. Tak, jo.
Tak a teď můžeme vyjet. Jako zase jojo. Lajkovka. Kole, nejsme to jak... Já se pak, že ten... Že ten post jde zničit. Uskej, tak, pak skej. Tyž dvojka tam a či... No je, těžký. Kule, tohle se toho jasný, že? Jo, to si potřebali, bože. To je už spadl na Mafii 2, čtyletí jedním. Pat, tak Mafii 2. To je to fakt, že byl jak Mafii 2. Už. Že chtěl tady jiská, když se nazvědá jiská. Nebo k mé jisté, jenom to... To je velký problém. Co je to se stále? To je velký festy. Jo, tam nejdu. Dobře by to, tak to je se zabrkačný vlastní hop. Uvní. Zkujím o to. Já jako on to každá, ale to... V Mafii to je že to jako... Vlastně, je jim moc zvyklý, že jo. Ale to by se pije. Možná si musím užívat tu vyšší jízu. Jo, víš, kurva. Jo, jde tu kanc, to je to. Někde si tí, kdo tady jenom... Víš co obočit, asi. Jak jsme do města. Venko byl super. Jdu tak, jak... Chci, že? Já to jsem... Všichni tady zaskakají, volám. Všem policistům, pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k šikování. To já teď dělám, to je úzor, tak já jsem. Ne, budu ale. Jo, jdejte dopředu. Svině. Ne. Ale tady jdeme. Výboj. Já už jsem se zjistil za tačky. Já tady musím, aby se to auto je objevit. Někdy. Chápe? Že? Co to kurva? Že? Co to je? Co to je jako? Už to... To auto něco je... Máme tam víčky já nebo... já nevím. Co to je? To slyští z toho. Co to je, kurva? Je, fe, vyří to, jo? Určitě. Vyvrzí mě, ale. Ne, tak nic. No, tak nic, jo. Ne. Spřídal to. Speed out.
Ty dvořák jsou pláčky. To je ani ne. Takže ještě jednou. Byl to takový menší střih. Já bych se říct, protože jim to kaš. Já už je nekašlo, ale... Máme bodyguards. Máme si... Tohle to na sobě. A... Yes! No a se dám... Můžeme si... Moto, granáty... Magnum se mi... Newsniper... Tumigán. Tak. Police. Disable. Když bude se ti nemůžu nic. Hehe. A... Hráč. Aha. Jo, takhle jsem můžuť. Já si dám... ...to mého... ...poismena... ...mechanika... Jo, pořevní to mi. Já se si... ...že ten objekt, co má starý Tommy... ...a malý Tommy... ...Jdeme dead... ...Homeboy... Jo, ale necháme tohle. Žij. Dá se to, že mám... Jo. Budí lidi bodyguardu. Tak. Ok, a se zeme... ...ovní místní auto. Jež už. Co jsem tohle? Juž, tak musíš je ještě jeden člen. Pojď. Ještě Pauly! To až teď se vzpomíná Pauly, jo? To je jako Pauly, že? Počkej. Jak si já ten switch? Tebe? Ne. Já musím jedu a tam dá takovou Pauly. Jo takhle. Pauly... Funeral... Jo. Pauly? Jo. Uči. Já jsem se neudal. Tak. Už nás jsou čtyři lidi chybně. Jako Pauly, že jí sám... ...pozněl lidi. Jako Don. Jako ten Staten, který... ...já vás víc uženit. Pak já. Slyšá mi. Jsme tady špravují. Tak.
Já musím stopit, já jsem si se baví náš přítel. Ty nejsi... Jsem z tebe nervózní. Baví. Ježiši, nestřílejte! Utíkejte! Evo střílejte! To... Jak se to je? Hotov. Super, ty... Já máš už moje lečítko. A to je hotov. To zruží. Nebo to máš lečítko. Ost. To je. OK. Je to, ať jí bude na plagi. Bude už, je, já bych se zát byl spojím, fajn. No. To se zaskal. Vyjde to, já mu jim bude skantel. Ty ty byl takový ofus. Já. Jej. Jaj. Já říct se. Jo, ještě mi tam jeď, víš? Tak za. Tak nic. To já kašu. Hej, stůj! Umí to být? Umí jsi to být! Šmeje, půjdu tak si. Co to baví? Tak, teď jsme... Teď jsme tak cítku. Tak. Tak, kam co to hodit? To je dokonalý, že jde v skateboardu, funguje dobře. Tak, ty řeš, co je? To je tak strašně pomalu. Co to mám trochu přidat? Ale se ukazuje, že to by se nejlepší auto. To je takové idei. Ty vole. Uhnal jedu. A říkal, uhnout. Že je úplně. Za to tak cíku. Ty jo, já se jen za to. Tak já se tady. Takže, nejdřív jsem se zbavit... Pojbaví. A ne, já se tady. Kde je nejlepší autoku? Už je telefon. Jak on je... Už jsme na to celý. Už je větší, kde by mi to mohlo. Prvý. Já jsem si... Hele, auto to má vývoj. Nebo vole. Tak, jen. Ne, panové. Dostal jsem to. Tak. Dostal jsem to a přímo do hrníku, víš? Já můžu za jízdy udělat tohle. Hele, jak tě chytá. Okay. Hele, co to je? To je jak vždycky. Hele,
Vidím po... Teda... Teda... Jo, jsi tu si... Kam ty zde jáš? Víde, to jsem chtěl. Jo, myslíš, že nevíme, to je, že? Kula, baví. Ale co mě zabil? Pauli? Pauli, jsi můj kámoš. Víš co? Ne, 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 Pauli, o toho hně, prosím. Co jsi ještě žil, kurva? Bože, já to smrátně hodím ten gun. What? Ten má to fungu... Jak to vždycky říš, že to je hátan? Bože, tak... Je to... To mě hodí dovnitř? Kdo se zjí TP na to? Hejď! Bože, můžu z ní nagrát, hej? Já to můžu... Budu hrát! Pauli, ne! Já jsem ho viděl, budu hrát, ale... Ne, Pauli! Ne! Kurva! Zdoužili to auto, buf! Vyč! Aj, to bude jenom dost. My se padáme, padáme pič. Pojďme baví, musím jít. Pak, jej tady to baví. A jej se zvíhnou. To ty žijou za ulce, hejzle. Bože, tady bude. Hej, stůj. Stůj, pojďme. Stůj, vystup, vystup z toho autova. Vypá. Tak, už jsme ho zase tři. Skvělý. Jsi se mi štyri, chudá Pauli. To je chudá. Mu to necháme. Ach jo, to je chudá, fakt. Boj Pauli, a my se si budou dát to utíkat tu kudřím, no. No a teď to asi zjímíme. Pojďme se veru. Jaj. To je tam ten most, ne? Dobrý nás. Že to už nikomu musí jíst. Pokud je stále. To fuj, já. Tak se svý. Že jdeme ten most, ale kudy? Kudy mi ani? Juh! This is fun, right? To se už jde most, ale... To je to tiště! Pána! No, to je tiště! Oh, co odgraduáte tady? Bože! Jo, to má to si kdysi říkám, že jsou okolo a tak.
No, vy jste byl, no. Dobře, to nějak nevzměl. Kde je? Tady je. To já fakt jedu jen tak a já ho vidím ještě. Že mi to má, že možná je popředu, jo? Co si říkne? Ha? Nemůžem. A jo, že jde, musím. Tak. Řekni. A já si nic říkej. Co? A moment! To, že se bojí se jí to nezajímá. Kde je ten chod, vole? To je už vždycky chod uvnitř. Zrovna to bylo vždycky chod uvnitř. Mrzí, že ten chod není. Jo, já mám nápad. Ukážeme si pěkně na to, bude taky jinýž. Jsem pojádí, má, a mě no. Jej, já stupni, dozadu, hezky. Zdal to bylo pojádí, ne? Tak, ale zároveň bude nic říkat. Jo, to je. To je on. Po tady místo. To ale vedeme na to pakové ještě, no. Takže jim na cestu musí pojít. Je tam. Zezadu. Ne ze předu. Z lidiště by to možná šlo. Že, pánové? Ze zadu. Dítám, co je ze zadu. To je ne, ze ní. To je. Hej. Hej, tam to bylo konec ještě, že jo. Jo, prostě se zkrátit, že? To je fakt nápad. Ne? Tak co si jako? Co tam bylo ještě, ne? To se si pokažím. Kurva, otočit. Já se tam musím otočit. Uhoní kamiák, kurva. Počkej. Hej! Jo, kamion! Co on to? O, kdy to drží, jo? Jde. Ajoj, jaká cesta. Už vidíte, jaká cesta, hej! Kde je komplikovaný? Oh, to je fakt... Ne.
držte jen plot. Tohle to bylo nějak fakt ušifený. Jak vidíš, jak je tohle. Jo, to je má okolita. Jo, oni sakra se najde, prostě. Já se jí zasunu se z kamion. Já mám totiž jako ohraničený. Jak oni se sem sliba? Jo, ne. To vidím takhle. Ty kurva, to budu zadaný. Fuuu, nic ty moje, já jsem se myslel, že se nějak dostanem. Poskáme se tady. No, my se teleportujou, já zapomněl, jo. Hangar 14. Jo, on by aspoň nějaký zničený, jo. Nedá se se nějak dostat, samozřejmě, ale... Vím, že jsou teleporty, ale... Tohle. To jo, teleportace. Co počítá, pohodu? Já jsem se musel jít sem. Teleport. Jsem, hele. Jsem tu? Jsem tady. No mají tady. Že já jsem... Ty mi kolegy? Ty mi kolegové? Ty nejsou? Hele, kámo, tak jako, je tady jako vnitřek, že jo? Kde oni jsou, ale? Že jí. What? Jak si... Jak jste opadá, mohem pojít? Děláš vám, to není možný. Jak to mohem pojít? Že jí se to taky pojíl. What? Jak? Já těká byl má oni, takže hehe. Už jenom, že by měl být ten zazběhaň. Vlastně, že jo. Já mu vyjdu. Jako klasická se to byla. Nechybí teď tam něco? Tady to nějak spousta chybí. A jo? Fakt že jo? To je super. Jako už jde, už můžu... Nevidím, jo? Co jde jdu? Co to... Jasně, ne, si skočíš to, jasně. No tak, tady asi je si spavnul. To se to kop... Okej, tady je co? Prázdno to. No kudy? Už je, jde to. Kudy to. Yes. Užij to je peko, ještě něco pevnu. Tak ještě to tam angel ještě poskočí. Už je, tady tudy. Můžu to vytáct, co to? Už je gáda, gáda ta. Už jsem něco tam nevidí. Ty hruzobení všude, ty vole. Tam já nejdu. Jak by byla textura. Někdy tam. Jo, já jsem si viděl ten druhý. Výborně se ty instalací kmysly, že? Skvěle. Takže jsme nevidíš, že? Hej, kámo! O kus mi furt zvesete! To je není možný tohle. Fakt to není možný. Hangar 13! To se jiný, že?
Bože, já měl 13, tak to bylo moje, ne? Hele? Ty moje, ale je tady, jo? No, pravě, ale. To je blbost. Když jsem zničil, ne? Je to moje, ale je tady. No, to určitě. Je to moje, ale je tady, ne? Nebo to není ono? Ne. Fanky, já si cením, tohle musím, moje, ale je tady. Co to není moje, ale? Bože, a my si... Jo, hangar 13, takže my se vyšší, myslím, že... Jo. Ty vole, jo. Hangar 13. 134, to je. Tak je pravda, fakt. Je? Víte, ten interiér? Nic tam není. Proč božiští mají tak do strany, jo? Jsem tam je nějaký sem, proč to mi je? To je sepen, to je kdo, co číká? Co to je číká sepen? Jo, to je více, jako, více kutanění, vlastně. No, jasně, že to je sepen. Jo, to je hangar 13, to je 14, to je 13. To je easter egg, ty vole. Dívá. To je fakt. Vím, že tohleto video je dlouhý, ale... I tak je to tak zabavnější, že... Tady jako můžeme všechno jako vidět, jen to je a tohle. Můžu jít sami tady dovol? Nemůžu. Nebo můžu. To je ono, by se i dalo taky to říct. No to je to jen říct, když tohle neskočíš. A to je jaký? Pejno... Já se žiju, no klip. Teda, když se pojde do... Je to hangar 13. No, tak takové noci, no to není. Kaš? Ne, to je tu? Co je šouka tady? Takže máme tady musel všechno dokoupovat, že jo? Ach jo. Víte, i moje prostě musel všechno dokoupit. Lidlá hangar. Bože, chci ubírat sem. To já nějak zvykuju už. Děkuji ta. To je bylo zbytelně. Já si žení. Stolil se. Mám pocit, že se to zvykuji nějak chybe. Chybe se to ne. Něco taky. Jo, ale takhle se mě prostě nájdou, že hej, jsem zvuku lidí, jako Tommy Angel. To je krásný pohled. Hej, to tak to je, ale kdyby vzduchu lidí udělal jako a tak si je. Mě to je zajom. BDS, Tommy a mě z toho zemen. To zní super. No to nemá. To jsi tady nějak spanoval. Už já jsem zhrnul klip, ale jde se bude dovnitř. Jo, to je se chytce, aha. Takže jde se bude do vzduch. Boží. Ne, má to textura. What? To není pevná textura? Jo, je. Tak to vidíte, nebo že je to. Bože, já to na tom. A kým letím. To byl Titanic, že jo? Ty jsi mi viděl, že tam je.
U toho. Já tam k ním letím. Když budu jít, já už to vidím, jak to spojím. To je čas, odvedu druhou část, tak to bude hlavně dobrý. Ty zepeně, počkej, ty hajcovský zepeně, tyhle. Takhle jako ne, u mě... Není to jako... Tvoje mapy. Tvoje... To mě dělej. To je... Jak je to ujde do ty hvězdy? What? Ty je to mimo mapu? Bože, ale... Ne. To je ještě starý zepelin. To je starý zepelin. Co si děláš prdel? Ty jsi zase model. Bože, to nemá tak... To není tak stůj. A tady ještě je voda. Jo, a je tak jako město, tu mapu, tak to je taky nějaký tunel. Kámo. To je se velký, ale ten Titanic, mě zajímá. To já se nedá nějaký speed, ten je ten speed. Bože, dítě to... Je to Titanic? Dítě... Je to menší? To je věc... What? No, já vidím, tak to není moc dobrá textura. What the... Vidíte, není to pevný. What the fuck? Pane zmáku, neví. Nevím, já. Tak můžu být na nějakém pozemku, že? Že, vy jsem se... Jak už pojď tam úplně kejnou a nic, co to je? Tady. Tak. To je ten most. Byl nějaký pevný. Je to pevný. Ale kde se to přijde? Ne. Na S? Já takhle. Žiži. Yes. To ještě jen úplně. Prosím. Kdyby se dělají? A ještě, prosím. Tak.
šepší zabavá. To foto? Ne, já jsem viděl, co schodil ještě do toho. Ne, ne, ne. Ty už stempujou, vítej by mě. Co? Co to kurva je, vej? Ještě to bude, jo. Tady za mnou, aha. Garát! No, to říš dobře, garát! Bos! No, já myslím, že to je tady. No, ještě na lety. Tak ještě jeden garát. Ještě jen. Já bojím se prostě nic. No to ještě nějaký aut. Tak. Myslím, co bylo oni dělat. To je to. Jo, to mají? Ty je se skvělým zbraním, tak? Co to není? A, gát! To až já už, já už na nás. To je. Tak. Jestli se to znostalo? Bože, já můžu zmizit do budu. Ší, nějaký. Je. Ep. Jezi, dá. Co? What? Že jde dojď? Tak jo. Jde ženská. Už ho to sype. Co dělám? Kde já to jen zabije? Tak. Nemůžu vás zagnat ty zvodě. Ne, opravdu. Dáme to pojď. Třeba. Kde oni? O ne. Tvoje? Tvoje? Budu ho říct. To je hoří. Žij. Já. Počkej, nejde nás. Ne, já jsem zůstal? Ne, kurva. Nebo to může... Skoč?
Skakej! Tomaj! Jo, Tomaj to chtí, Tomaj to chtí. Chyt. Vyhlad. Ne, já to žiju. Už jít vládeč. Přijdu. Stupit. Žík. Co jsi se byl? Mal. Nebudu ani mal. Nebepší. Jim jsou... Co tu je takový tam? To je celý makaj. To je? Co za most? Bude, ty jsi... Tak, a ty mi řekněte... Jo, to je vakovej. Já se zvýšuji na ty. Jde na šulku. To je zde, opět. Fajn, a já jdem. Ty. Jdeš ještě jít. To je i 300? Jo, to je už, že je. Nebo, možná jsem se nevěděl, že by, ale... Jasně, to je na 300. Jo, to je... Jo, už nic tady. Dejte, že jsou nějaký... Písal klipem. Co to je? Já můžu mě otevřít. No jistě. Už to není. To má to má. No. To už nic zde je. Že to udeřím. Se. Je to takový... Kevl máš. Jo, to je okrům. No, tady čikrty. Ej, jsou všichni to tam. Jo, to doď. Ježi. No. Já vždycky zapomenu, že on vždycky s ní jdu. To mi. Jak to mi? Jo, to je taky hoď. Volná. Počkej. Teď se nevenkuje ten...
No to tam máš. Mas o mapa é meio, posso dizer que o mapa é meio. Acho que não é legal. Essa não é legal. Ah, eu estou aí, né? Tam se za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 z
Jo. Jo, tady. Haha, tři. Sel jsem si týdni. Vážně, cestovat jsem nemohl vážně po... I. Není se... Uje, jestli to je pěn, tak se to... A nebo ne. Nebo jes. Z konečně v straně mostu. To nějak nevěřím. Dostal se někam dál. No je možný. To bych chtěl vzít nějaký auto, ty vole. Nebo, ne? Kde? Spamuje jako tady. Koněk jezdil. To je nice. Že mám jezdit dál? No, já tady jdu. Teď to bylo, že jsem asi dojel. Jo, dojel. To už to končí. Žijíš do živokače. Mapa. Jo, to není vidět, ale to je vidět, dobře. Mí mapy. Da? Bože, ano, jo, to tohle. To tam. Ne, co jsem co je? To je to auto. No tak to auto asi ne. Co to je to za auto? Žijíši to, co na to my? No tak. Feature. Proč mám tuhle tu belu? Falcon Flame? No to teď, bože, ten Flame spadnu? Hele. Halston, Asater. Manta. Mutagen. Perry. Samo. Samson? What? Kudík auto? Všel si nějaký psy? Když to není, že je úplně tady, kdo je to?
Jakože já to, a to se ty... To já bych se tam spal tolik aut, ty ne, že bych se každou zkoušel. Já se ti tak strašně mohla, to ne. To už je 50 minut, ta druhá část. Jo. Jo, to je tohle. Už tak seď. Smith? Kde je Smith? Jí. Smith? Chicago! Thunderbird. A, bod... Fajná. Jej! To jsem nechtěl! To jsem zaslali. No, spát stupej. Ne, prosím, ne, to už je, no. On to se nakrešne. Co? Jo, ale... Já jsem... Tady jsem do... Pomysál. Jo, to... Jo, to je tohle. To je jasný, prostě. Jo. A jo, že jsou zavřený. Že jak... Co, jo? Já nevím, to se bude. Půj. On to chodí kolem jde? I za ní. To jsem to třeba nešel. To byla težka. To byla ještě. Vlastně. Musím zavolat policajty. Kdo zase násiluje? To můj dům. Víte, jaký mám hezký dům. Máme tady hlášení o střelbě. Hláš. Všem vozům, pro následování je odvolené. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Co to takový hajdel, jo? Marigál? Víš, že se můžu...
Vem Gates. Vidíte, mám jít na ten kamen, že? Bože, ty klasí, bože. Já si už pozor, to už se spadl. Yes. Ko? Ko? Co je to tohle? Pomatky. Tak na tom jsem se docelý. Fujky. Dva co taky. Ok, tak teď si spavnu. Marigána. Jsem to má jako... Jo, já ho spavnu dvakrát. Let's see, racing, to jsou jen dva, tři, čtyři, ne, to by se čo? Pojďme, disable, weapons, giveaway, to by gán. Já musím jít. Já pak zase zpět, jasně. Tyto auto. No, spawn. Užívaj. Ty auto by to bylo. Skipped farm. Jo, to je s vámi, tak to nic. To je s vámi. To se nic nějak. No tak ty už to... Vyvat? To by mělo jít. Izios. Tak. Tak asi nic. Jo, ale ty kola. No asi. Tak je oběť. Vole. No. No jo, dobrá, už to vyjacím.
Bulletproof tires? Jo, že to tu nebude to. No super. Jo, že vehicle light state. OK, to jsou světla. Silený, ne? Says who? To je pohodě. Sets thing. The sting play well. That's the joint that seems to be it. Vehicle cow. Jo, jako to bude znít. Vehicle sync. To je pod tím to. Vehicle cars. On first ammo. Se řekl hiding multiplayer. Multiplayer. Yep. Co to máme dál? Vlastně jo, já se s tím jsem dostal nějaký. Jde in Barbary. Deactivate. Great. Vydružit Impel Bay kvůli silon. Welcome to Impel Bay. A za Impel Bay se půjdem. Nikdo je furt docela. Takže jo, půjdem se vražovat zatím. Tomorrow is so